páni, vítám vás u dalšího rekordu, jako každou středu, jako každý YouTube, jako každý všechno. A dneska pro vás tady mám zase tři videa, dvě prostě věci normální a jedno video tady mám pro vás, že se máte na co těšit. Já bych to nějak nevokecával, tady máte mýho Snoop Dogga nebo jenom Dogga nebo Doggesíka a no cinkni tam baby a můžeme jít na to, boom! OK, jako první téma tady máme našeho Kamil. Cringe Kamil. Dá páni, hodně lidí neví, o co se jedná a to je to. Našel jsem video na YouTube, přesně jsem se do toho mohl dát do reakce, ale nebudu to dávat do reakce, protože by to bylo úplně zbytečný. A mám ho teda tady, dávání. Je to super video, tady máte našeho Kamila. Ne, ahoj Kamil. Cringe Kamil, Kamil. Cringe Kamil. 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 Aj druhou, no je mávaj Kamilovi. OK, Kamil samozřejmě super, já mu dávám like, samozřejmě kdo by nevěděl, tak je to Slovák, je to normálně Slovák. A je to vtipný v tom, že to tady vždycky Herdia dal do videa, jo, ten týpek prostě má respekt, jo. Jako přijde mi to zároveň takový blbý, jo, sdělávek z lidí prostě srandu, ale OK, ten týpek je frajer, má několik statisíc hlinutí. A no, jdeme na další téma. Jako druhý téma, samozřejmě tady máme našeho Bejrose, psychopata Bejra. Samozřejmě Bejr je teď nějak divný, jo. Pochopil jsem, že neměl kamarády Bejr, tak si prostě musel najít kamaráda prostě bez děláka. OK, to jsem pochopil, tak nějak. Sice těžko, ale jo, pochopil jsem to. Ale nepochopil jsem to, že teďkonc prostě dává nějaký battle mezi prostě celkově, že chodí za tím Bezdomovcem, jo. Nechápu, proč za nima furt chodí. On samozřejmě si vám prostě kameru nebě kameru a každý den za nima chodí, bere se na něj views. A je to teda podle mýho názoru, je to takový zbytečný, jo. Dělá 30-minutový video a potom on to není to ani sestříhaný a má na tom prostě sledovanost. Protože třeba netočí modrou velrybu jako já, jo. Na tom by měl třeba i větší sledovanost. Ale OK, bez děláka jako velryba, nazdar pocím kam jdeš, vodě, tvoje věc. No a třetí samozřejmě bylo to i v prvním rekordu, to je téma a to je YouTubering 2017. Teď tam je hodně videí o YouTuberingu celkově, jako jak si tam spolu YouTubering, když si myslíte, jako že si vezmete kameru, budete na YouTubering, natočíte tam Kobyho, Gamera, i když prostě ten tam nebyl, já nevím, Jirku, všechny tam natočíte. A oni si myslej, prostě když dají takhle, tak prostě budou mít kameru. Jirko, pozdrav do videa. A prostě, že na to budou mít neskutečnou sledovanost, jo? I když do toho nás bude vid Jirka, jakože V, jakože tam je s Jirkou, tak prostě na tom sledovanost nebude, protože to vím za prvý ze své zkušenosti, že na tom prostě sledovanost nebude a budou to považovat jako normální vlog. Jako je tam neskutečně moc těch záznamů YouTuberingu, je to taková akce, ze který se může člověk natočit video a zároveň prostě ho má zdarma, jo, to video je to prostě nápad, který nemusíte vymýšlet samozřejmě nějaký zdlouhavý videa a máte prostě rovnou to video, jo, máte, natočíte to, jdete na YouTubering, máte prostě akci plus jedno video. Dávaň, ještě by se vám chtěl také nakonec nabídnout, já bych vám nabídnul takovouhle GTA 5, jestli by někdo nechtěl na PlayStationa, protože jsem si tak nějaký koupil a nevšiml jsem si tady to PS4, jo, jsem totální dement. Je to úplně prostě v super stavu, nepoškrábaný CDčka, on to nechci ukazovat z druhé strany, kde byste viděli kameru a ten bordel tady všude. Takže na ten pocem kam jdeš. Má prostě takhle, k tomu ještě samozřejmě tady ten návod GTAčka a velikánskou GTA mapu. Plus ještě bych si vám to možná podepsal. Ne, nechci vám to kazit. Normálně bych vám to dal, cena je tak 1500, kupoval jsem to za 2 rovní, nechci mi to dávat za úplně novou cenu, když už jsem to prostě rozbalil. A děl jsem se, proč mnou nejde, jo, do toho kompu. No a paní, nezapomněl ho šoupnout prostě ten follow week prostě na mém instoši, na mém Instagramu samozřejmě a nezapomněte bylo tam prostě dát, jo, protože tam teď dávám hodně fotky a jo, prostě to roste, prostě ta sledovanost na
na Instagramu. A to bylo paní asi všechno. Já děkuji vám moc za podporu za 10 lajků na nový video, což je docela jako sranec. Já jsem chtěl říct sranec a že je to solidní sranec. OK. Tam je to všechno, mějte se, tamte se, já se na vás těším u dalšího rekordu. A tady ten rekord bude trošku nahypovaný, jo, protože jsem prostě nahypovaný, jo. Easy, mějte se, já končím a čau.